poděkovat, že jste se zúčastnili, přijeli. Určitě budeme rádi, když v tomhle hojném počtu dorazíte i nahoru. Druhá věc, kterou my dneska používáme k vypuštění nebo k vynesení těch pacientů z bytu, když už vlastně to nestíhá ta dvoučlenná posádka. Vládové hřiště v Habartově na celé odpoledne ožilo lidmi, kteří sledovali skvělé ukázky společností a organizací jako Zeppelin.cz, Czechsar Team, Auto Eder hasičské přestavby, Military Car Club, Motosraz 155, Kinologický klub Habartov, Auto 3000 i Báňská záchranná služba. Rovněž bylo k dispozici i skvělé občerstvení a atrakce pro děti. Jsme vám chtěli poděkovat, co jste všechno udělali pro SDA za ty vaše roky v SDA. Jste tady skoro 40 let, nejstarší členi SDA Habartov, takže si myslím, že si zasloužíte za to poděkování a předání památeční plakety. Je to od všech hasičů SDA a moc vám děkujeme, udělali jste pro nás hodně a za ty vaše roky a Radkovi ještě chceme poděkovat za tu jeho organizaci, to je ten člověk, který 99% zorganizoval a tak doufám, že si to tady všichni užijete a jsi borec. Děkujeme. Zjistil teda, že je přivědomý, a zdravotník tam vede. Důležitým vlastnostem hasiče je i umět organizovat v okamžicích stresu a napětí. I když stres a napětí při organizování oslav 150 let založení jednotného hasičského sboru v Habartově byly o něco nižší než při zásazích, pak je nutné objektivně zhodnotit,
že organizace oslav byla zvládnutá na 1000%. Určitě si to zaslouží palec nahoru a velké poděkování.